Říct si o pomoc není ponižující ani projev slabosti. Říct si o pomoc je projev vnitřní síly, protože všechny své problémy nemusíme řešit sami. Od poloviny listopadu letošního roku spustila Pražská záchranná služba projekt krizových interventů. Ti poskytují první psychickou pomoc lidem, které silně emočně zasáhne tragédie v jejich okolí. Nejčastěji jde o příbuzné a pozůstalé našich pacientů. Intervent jako takový tak má funkci, že pomůže člověku, který buď třeba je svědkem nějaký mimořádné události, která může mít nějaký tragické následky. Samozřejmě pro obyčejného člověka netrénovaného to nejsou hezké pohledy kolikrát a samozřejmě pomáhá třeba i rodinám v případě nějakého úmrtí nebo těžkého úrazu nějakého třeba člena rodiny nebo něco v tom smyslu. V prvotních vteřinách po tragédii mnoho pozůstalých zůstává osamocených a někdy si ani neuvědomují, že pomoc potřebují. Co se týče přínosu pro veřejnost, tak bezesporu bude veliká, protože samozřejmě může se stát, že takový intervent poskytne pomoc člověku, který, budeme se třeba bavit o seniorech, kteří prostě žijí a najednou ten jeden zemře a ten druhý člověk tady zůstane úplně sám a prostě ten člověk by to asi těžko zvládal. Interventa najdete v řadách každé složky integrovaného záchranného systému. Je to prakticky součást každého zásahu. Takže pokud tam přijede intervent, tak je jakoby z té složky a u nás zase jako takový tak spoplatněný nejsou samozřejmě policie, hasiči ani záchranná služba. Aktuálně máme v našich řadách 10 speciálně vyškolených kolegyň a kolegů, kteří prošli certifikovaným velmi náročným několikadenním kurzem. Někdy intervent uklidňuje, jindy pomáhá k emocím a vysvětluje, co se doopravdy stalo. V každém případě je tu pro každého z nás, koho postihla nešťastná událost. Pro televizi Praha Monika Rusová. Společnost TeraCHEP SRO, hlavní dodavatel tepla nejen do chebských domácností, oznámila na svých stránkách ceny pro rok 2023. Od ledna dojde ke zvýšení ceny za 1 gigajoule dodaného tepla o 7,9% z dosavadních 1493 korun na 1611 včetně DPH. Opatření vlády České republiky, takzvané zastropování cen, se vztahuje také na dodávky plynu a převážnou část elektřiny spotřebovanou k výrobě tepelné energie ve zdrojích provozovaných společností TeraCHEP SRO. Společnost chce cenu tepla nadále regulovat využitím náhradních paliv, pokud bude jejich cena nižší než cena zemního plynu. I v případě použití náhradního paliva LTO nejsou podle tiskové zprávy překračovány požadované emisní limity. Společnost TeraCHEP SRO provozuje ve svých velkých kotelnách kogenerační jednotky a zisk z prodeje elektrické energie do sítě slouží ke snížení ceny tepelné energie směrem k zákazníkům. Alternativou, která do budoucna pomůže snížit závislost na zemním plynu, diverzifikuje zdroje paliv a povede ke snížení ceny tepla, by bylo rozšíření některých stávajících velkých zdrojů tepla o kotel na dřevní štěpku. Vývoj cen a další informace najdete na stránkách společnosti www.terea-cheb.cz. Nejenom v novém roce, ale taky při tom, že jste zvítězili. Vy jste chtěla tak soutěžit, aby bylo první? Určitě. Určitě, no to teda. Tak jo, tak tady máte něco pro vás a ještě pro to dítko, ale až povyroste. Kyticí mamince a dárky pro novorozence přivítal starosta města Vsetína Jiří Čunek první miminko narozené ve vsetínské porodnici v roce 2023 společně s ředitelem nemocnice Martinem Pavlicou. Maminka Tina je ze Vsetína. Malý Ramiel se narodil 41 minut po půlnoci 1. ledna a vážil 2600 gramů. Na nový rok se ve Vsetíně narodili celkem 4 děti, kromě Ramiela 3 holčičky. O 8:30 přišla na svět první z nich, druhá narozená v roce 2023, Kristýna Bělová. Vy jste chtěla rodit na Vsetíně? Ano. Proč? Fandíme vsetínskému hokeji. Ne, jsme tady zdejší. Jsme tady z Jablunky. A jaký byl maminko porod? Teda? Byl to první porod, předpokládám. Třetí. Tak chlapi to mají lepší. Nejen maminky, ale i novopečení tatínkové si porod ve vsetínské nemocnici pochvalovali. Ten přístup. Čistota. No.
Pokoje krásné. Pokoje byly fakt pěkné. Jako, jako celkově. Jo. Za jedna. Vsetínská nemocnice a její porodní oddělení má velmi dobrou pověst a nastávající maminky ho vyhledávají i opakovaně. V loňském roce, roce 2022, se u nás narodilo 779 dětí, z toho byly 4 dvojčátka. Ve srovnání s loňským rokem se vedeme na stejné úrovni. Co bylo víc holek nebo víc kluků? Tradičně bylo víc chlapečků. Svůj podíl na tom, že vsetínská porodnice je vyhlášená, má kromě lékařů a sester i nadační fond pro rozvoj vsetínské porodnice, který funguje už téměř 10 let. My v současné době nejvíc teda o co pečujeme, o to, aby naše porodní asistentky v podstatě měly ty nejnovější informace a byly schopny je použít na našich pacientkách, takže jsme loni vlastně pořádali školení. Letos máme ty samé plány a velmi se nám to v podstatě vyplatilo, protože přijdou za náma, vyškolí se všechny porodní asistentky naraz a můžou to všechny používat. Takže myslím si, že to je správná cesta a můžeme nabídnout to nejmodernější a nejvyžadovanější, co je. Nadačnímu fondu pro rozvoj vsetínské porodnice se podařilo před vánočním prodejem benefičních baněk získat 65 tisíc korun. Dalších 25 tisíc korun pro porodnici vynesl prodej porodnického speciálu místního rodinného pivovaru. Historie Plumovského zámku sahá do 17. století, kdy s jeho stavbou začal Jan Adam z Lichtenštejna. V současné době patří obci Plumlov. Teď se zámek stal národní kulturní památkou. Těch důvodů je samozřejmě víc. Ten nejzákladnější, že když se podíváte za mě, tak je to objekt, který je zajímavý, výjimečný a v podstatě myslím si, že si zaslouží trošku laskavější a větší péči, než má dosud, což samozřejmě, jakoby na, když bude mít statut nebo má statut národní kulturní památky, tak se dá tušit, že prostě ta péče bude kvalitnější. Samozřejmě to souvisí s financováním různých změn, oprav v podstatě, takže předpokládáme, že ta péče bude nejenom jako kvalitnější v tom smyslu dohledu, ale i v tom smyslu financování. Právě to, že byl Plumlov zapsán na seznam národních kulturních památek, by mohlo přinést více dotačních peněz. Máme projekt na opravu této nádvorní fasády, to je nejzdobnější. V podstatě je to připraveno jenom do financování s ministerstvem kultury. Už jsme malinko jednali, máme přísliby nějaké, ale ta částka je vysoká, takže i na ministerstvo. Takže samozřejmě můžeme dneska vlastně i chtít peníze třeba od Unie, hledat další cesty, nejenom od ministerstva, což je první část nebo jedna z částí, potom vstupní fasáda do nízkého zámku, což je vlastně jakoby vstupní brána, tak to je taky projekt už hotový. Tam jsme v podstatě spolupracovali finančně s krajem. Příslib na finance je už na příští rok, ale je to první krok vlastně k vnějšímu plášti celého zámku. Uvidíme, co přinese budoucnost. Kromě Plumlovského zámku přidalo Ministerstvo kultury na seznam dalších 7 staveb. Například hrad Veveří na Brněnsku. Humanoidní robot Ludvík přijel do Strakonic za studenty, kteří se podílejí na novém projektu Erasmus+. Na novém projektu Erasmus+, který je zaměřen na robotizaci, spolupracuje strakonická průmyslovka s partnerskou německou školou z Outinu. V rámci projektu studenti obou škol za pomoci pedagogů navrhnou, vyvinou a postaví 2 humanoidní roboty, které budou umět přivítat hosty ve vstupním prostoru školy, odpovědět na jednoduché otázky v několika jazycích a doprovodit návštěvníka do cíle. Projekt byl zahájen výjezdem strakonických žáků s učiteli do německého Outinu. Druhé setkání, na které němečtí studenti se svými pedagogy přijeli do Strakonic, zatraktivnil 1,5 metru vysoký humanoidní robot Ludvík, sestrojený na fakultě elektrotechnické ČVUT v roce 2009 z dílků Lega. Ludvík není jeden z těch nejchytřejších robotů, to za to může trošku i to Lego, který není úplně dostatečně funkčnostně vybavený, ale umí jezdit, mluvit, chýbat hlavou, vyznačovat nějaké emoce, mávat rukama, podávat ruce a taková feature je ještě, že umí rozdávat letáky.
Humanoidní robot má pohybující tělo a na něm něco, co připomíná hlavu a končetiny. Celková práce do té podoby, kterou teď jste mohli vidět, je okolo 2 let, s tím, že byl to původně prázdninový projekt ve 2 lidech. Celé prázdniny vlastně jsme stavěli a poté programovali a první verze vznikla po nějakých třeba 9 týdnech práce a poté během 2 let se většinou vždycky našli třeba 2 měsíce, jednou za 4 roku, kde se upravovalo nebo něco předělávalo. Jako příklad podvozek nebo ramena, s kterými jsou největší problémy, tak ty mají třeba už 3., 4. verzi. Studium na elektrotechnické fakultě je zajímavé, ale přijatí uchazeči pro něj musí mít určité předpoklady. Pokud chcete k nám, tak vás musí bavit robotika, matika a programování. To jsou takové základy a hlavně mít chuť vymýšlet něco svýho, vymýšlet něco novýho, snažit se inovovat věci a ne jenom se slepě učit to, co je někde napsané, ale používat vlastní mozek. První společné práce strakonických a německých středoškoláků už začaly. Prvotní návrh dětí, který vlastně to tady nějak včera a předešlých dnech tvořili, a v podstatě je domluveno, že část bude dělat jako německá strana, to znamená podvozek a vlastně napájení, a to, co je nad tím podvozkem, to budou dělat naši kluci. Nový projekt Erasmus Plus je rozvržený do 3 let. Od 1. září 2022 do 1. srpna 2024. Jakoby je relativně času dost, ale bude na tom práce moc a moc. Jo, na tom pracují vlastně různě na vysokých školách celý týmy a my to vlastně s dětma, kterým je vlastně 16 a něco, tak se pokoušíme jim s tím pomoct a dotáhnout to snad do zdárného konce. Ředitel strakonické průmyslovky Miloslav Pileček spolupráci s německou partnerskou školou vítá. Jsem rád, že mohu konstatovat, že jsme se účastnili v projektu Erasmus Plus, konkrétně s touto školou z německého Oitinu. Myslím si, že dosavadní plody spolupráce jsou zcela patrné. Probíhají výměny studentů a učitelů. Sám jsem byl 2x přítomen v Oitinu a byl jsem s tím, co se tam dosáhlo, velice spokojen. Věřím, že i němečtí kolegové a žáci jsou spokojeni u nás. Yes, I think the project is a really great project. I heard of the last year's the project and I think this is really great and also the robot which was here today was amazing, amazing. The presentation was great. I really liked it. As Tim said, the robot was really cool. I've never seen something like that and yeah. I'm happy to be involved in this project. This project is the second project with Strakonice. The aim is to build a welcome robot, and there are about 25 students working on it together with 6, 7, 8 teachers. And our aim is to let the students build something of their own. We're not working with any companies like Lego and anything else. We want to build it all for ourselves so that the students learn as much as possible out of this project. Projekt má podpořit také vytvoření specializovaných učeben. Cílem projektu bylo zaměřit se na výuku robotiky a automatizace, to znamená, smyslem by bylo vytvoření učebny jak v Německu, tak na naší straně. Na nový projekt Erasmus Plus zaměřený na robotizaci je poskytnut grant ve výši 60 000 eur. Studenty a pedagogy partnerských škol zaujal podporou profesní oblasti, která má slibnou budoucnost.